Liberecké Science Centrum Equalandia představuje svým návštěvníkům vědecké a technické obory hravou a naučnou formou. Naším cílem je vzbudit v dětech takovou jiskřičku po poznání a třeba evokovat v nich touhu po vědecké kariéře. Sešli jsme se zde při příležitosti otevření nové expozice Matematikum, kterou Equalandia vytvářela ve spolupráci s Libereckým krajem. Liberecký kraj dlouhodobě podporuje odborné vzdělávání. Nápad vytvořit expozici zaměřenou na matematiku nám přišel úžasný. Já osobně matematiku miluji. Je krásná, je jednoduchá a má obrovskou výhodu proti všem jiným předmětům. Stačí, když ji pochopíte. A jakmile ji pochopíte, tak už ji umíte. Metrostav a Subtera vystupují v Equalandii na expozici Matematikum jako finanční partneři a je to proto, že cítíme v našem odvětví nedostatek kvalifikovaných a kvalitních pracovníků, nedostatek absolventů středních a vysokých škol a myslíme si, že tato expozice povede mladé lidi k tomu, aby se zajímali více o matematiku a aplikovanou matematiku a třeba vystudovali stavebnictví. Vlastně říct, že matematika je jednoduchá. Pro Subteru je spolupráce se školami jednou z velkých priorit a zejména rozvoji technického vzdělávání. Jsme rádi, že Equalandia má velký dopad na školy, žáky a rodiče. Jsme hodně rádi za tu práci, kterou Equalandia odvádí a jsme rádi, že jako konzorcium stavebních firm jsme byli schopni spolupracovat dohromady společně se státním sektorem i s neziskovým sektorem k tomu, aby jsme tuhletu výstavu udělali ještě lepší. V Equalandii si velice vážíme typu spolupráce zástupců soukromé sféry a Science Centra Equalandia, že se takovéto dva světy dokáží shodnout na společných cílech. Spolupráce bude probíhat minimálně 3 roky. Chceme v nejbližší době připravit a dokončit ještě nové 2 exponáty. Jeden bude představovat moderní aplikaci BIM ve stavebnictví a druhý zase realizované projekty našich partnerů.